Ty jsi trdlo. Už jsme jedna. Já jsem stranou. Ahoj, my jsme skupina Diamond Cats. Máme pro tebe super soutěž. Natoč nám video. Kterou ti televize Minimax pro tvé kamarády připraví zdarma. No. Pošle nám video s písničkou Minimaxu a... Když můžeš... Když můžeš... Když nahraješ video Minimaxu a pošleš... Jede! Tak to jede! Ale auto! A máme pro tebe super soutěž! Pošle nám video s písničkou Minimax a můžeš vyhrát super narozeninovou party, kterou pro tebe a pro tvé kamarády připraví zadarmo televize Minimax. My ti na ní zaspíváme a dostaneš spoustu super dárků! Více se dozvíš na stránkách Minimaxu! Těšíme se na tebe! Ahoj!